Nazdar bajkojáci, já vás zdravím tady z toho videa a momentálně tak se nalézám v Tanvaldu. A do Tanvaldu tak jsem dorazil především proto, že jak můžete vidět, tak tady za mnou se vlastně odehrává společenská kulturní akce, která je spojená se spanělou jízdou historických kol a vede pod vlastně cyklostezce Járy Cimrmana. Akce tady začíná od 12, nebo tady za mnou u kostela začala od 12 hodin a pokračuje dále samozřejmě do odpoledne. Já jsem dorazil především kvůli tomu, protože chci zde nafotografovat historická kola, která přijedou, a samozřejmě i vytvořit o tom, řekněme, pro mě nejzajímavějším a pro projekt nejzajímavějším nějaký článek a recenzi, a to vám vlastně poté také představit na stránkách. Já myslím, že začátkem by to asi úplně stačilo a pojďme se tady spolu podívat na 19. ročník této akce, který se odehrával vždy tady v těchto místech, a to je před kostelem svatého Františka z Asízy na Šumburku. Takže pojďme na to, let's go! Milí bajkojáci, ještě než dorazí spanilá cyklojízda, tak zde se můžete podívat po areálu a vlastně v místním lesoparku, který se nachází přímo pod kostelem, tak je zážitková stezka Járy Cimrmana. Zde můžete vidět a zažít vlastně několik zajímavých míst, které si můžete i vyzkoušet, a je to vlastně doplňkový program. A já jsem si na představení této stezky vzal asi tu nejpovolenější, kterou zde mohu najít, a to je dobová hostezka této zážitkové stezky. Prosím vás, milá slečno, o co se zde jedná, co zde člověk může vidět a na co byste vlastně diváky, když by tady byli, na co byste je pozvala? Dobrý den, tak já jsem tady novodobá hosteska a máme tady připravenou tady zážitkovou stezku Járy Cimrmana. Máme tady 6 stanovišť, každé stanoviště je inspirováno jednou z her Járy Cimrmana, aby jsme vlastně tak divákům a lidem, dětem zejména, přiblížili tuto známou osobnost, o které se samozřejmě nejspíš dozví až na základní škole. Máme tady děti všech věkových kategorií, je to nejenom pro děti, ale i pro dospělé. A vlastně na každém stanovišti máme nějakou postavu a úkol, který můžete splnit. Dostanete za to kuličku, dárkový pytlíček, který si ozdobíte, a to je tak asi vše. Výborně, výborně. No děkuji, takže jak vidíte, tak jsem měl pravdu, zvolil jsem si k tomu opravdu tu nejpovolanější a já si myslím, že teď už vlastně není co představovat dále a pojďme se tady podívat, co vlastně na této naučné stezce můžete najít a vlastně když sem přijdete nebo když jste tady byli, co jste si mohli zažít. Takže pojďme dál. Děkuji. Děkuji. Já děkuji. Thank you.
Leoši! Tak přátelé, Marek Hotovec má naladěnou, mnou naladěnou kytaru. Tanečníci jsou již připraveni. Kde jsou tanečníci? Kde máme taneční skupinu z panilé cyklostezky? Pojďte k nám, jeden tanečník, druhý tanečník. Zpěváci jsou připraveni. Je to připraveno? Kole, krásné středu, krásné vzadu. Na kole, na kole, na kole, se mi ptákovem řítí, tam Valďané křičí, já rozpřem ty míči. Na kole, mi ptákovem Timrman se řítí, tam Valďané křičí, chcem tě míti. A to je všechno. Výborné! Jaroslava Celby, kdo a kdo to je? Podle mě postičil živ. Tak, milí bajkojáci, abych tady stále jenom nechodil s kamerkou a nedělal záběry vlastně s doprovodem hudby, tak jsem si zde vyhlídl takové dva účastníky, kteří vlastně jeli také spanilou jízdu na svých kolech, a proto se jich zeptám, jaké značky kol vlastníte, pánové jenom. No, já už nevím, ta značka už bude hodně, hodně zarezlá, nicméně, jestli můžeme přistoupit blíž. Určitě. Tak vydržte, když tak později. A značku tedy nevíte? Značku nevím. A co váš děda nevěděl by? Milý pane, vy nevíte, co je to za značku? To jeho ne. Já vlastně Ukrajinu, dámskou Ukrajinu, to je skvělá. Dámské ukrajinské kolo. Ano. Dobře, pohledně, děkuji. A druhá otázka tady pro ty zúčastněné. Toto je již 19. ročník. Účastnili jste se již, prosím vás, všech ročníků, anebo jenom v posledních ročnících? Tak já jsem se účastnil asi teďka posledních 7 nebo 6 ročníků a příští jubilejní 20. ročník by měl být i okořeněný nějakou vrchařskou prémií teda, takže tam doufám, že se zúčastním taky. Dobře, děkuji. A co tady děda? Já jezdím od počátku, ale letos to bylo na Bofous. Málem jsem nejel, tak jsem jel aspoň na půl cesty
tuhle co je jejich trasu. Dobře, ale teda vy jste se účastnil všech 19 ročníků, to je úžasný, to klobouk dolů teda. Tak to není žádný klobouk, dobrý. Děkuji vám, užijte krásný den, pánové, a dlouhá léta samozřejmě, a hlavně tak, ať vám to šlape. Tak jo, děkuji. Super.